Pius, the trick shotter. Kámo, a teď tenhle klip. Ona to skočí. On mi ho bere! On je vzal shieldy! Nazda, já jsem Mucin a dneska zavražím Kelvina ve Among Us. No to je tak cringe, to je funny prostě. Kamo? Mně zmizela půlka. Kamit asi. Budu brát snipu. Dám si pro LMG. Čekaj, kopná vrá, pak dám CSko. A pak dám si ještě úplně nefarné, nevím, mám docela na to chuť, ty vole, poslední bol. Třeba chuťky. Proč prostě? Je mi mrdne z té hry, to je oskvěle. Co? Je střílí ještě někdo? Držka p***a. Už jede, už jede, už jede. Hlava, bum. Aj bro, normálně. P***a je rovaj. Počkej, my už máme 380 sub, z jakého důvodu? Let's go. Zabijte se, kámo. To by byl v AFC. Tehně to na rakavě, č***si. Oh! Oh! Cože? Ma. Tak se tam vrátíš. Jo, určitě, no, když to bude dál po pěti. Může mi někdo vysvětlit, protože jsem umřel z banceru. Může mi to někdo vysvětlit? Všichni to vzal, ty k***e to... Ježiš, já to minu. 200! Jo! Tam bylo. Ježiš, kámám. Mně se nejvíc líbí ten klip Yuki, ha? Jak tam je Yuki? Ty k***a s***a! I gave up. Imagine, že mu to vyšlo. Should I stay or should I go? Ty kurva slabá. Zlatej spás, p***o. To ti mama to dala na narozky, ty v***e. Počkej, tady to replacenu. Co je tak? Vole, jaký bomby, 59 do hlavy. O, oh, mi to ne, já nemám přebyt to bombu tobě. Ježiš, to jsou k***. Oni to 3 ve voltu. Dovej. Dovej, nice. Dovej. Reloadni si. Nice. Ty jde. Pekně to by. Plot. Čičí bro. To co je k***a, tak vyní rozmazanej monitor. Kam to jsi neměl stavit? Dostalo za 60, to jsme dostali ze zora. Však dead, hej. Lilek pak saj. Vezmu si to. Lilek dipnul. Pak spajko. Pak si. No, I don't think so. Nice. Pojď matra. Nice. Super sama matra. Ne, nemusíme, nemusíme, můžeme tady zprava. Tady zprava, protože tu půjde. Za mnou. Ty pičo, kámo. Co?
Blděte! What the f***? Jdeme dolů, dolů. Co jsem dostal? Nějaký hard... Proč za Skylarem hraje televize, mi řekni. Jdeme dolů. Co jsem dostal? Šoklení ho. Tak ne. OK, oficiálně nemám nejhorší aim. Proč by tam dával takový klip, to nechápu. Co to je za klip? Enter zipline, a jdu to roz... Tam to je dobře slyšet. Pojď vyběnout. Jako ryba. No, jsou. Kolorakva! Nebo jsou. No, já jsem to na to zákovej, chápeš, ježiš, Kingu. Dej, od s vámi, vydat. Oh my... Was hat er mit mir gemacht? Raus. Co udělal? Hele, ten náboj. Co hrem? Lucky one? Brošku. Jedna kulka. Další crack, kámo. Dua se Starlem. Tak to je hodně OG, ale... Dua se Starlem. No! Yes! Jo! Jsi nejlepší! To je freaky jak svině, kámo. Nemá spasání. A jsem lepší. A... Skyler a Rekruty. Co? Kam už debil? Ne, Ne! Ale... Co to je, vole? Haha, ten jsem vlastně už. Od kolika jsou zítra trio turnaje? Oni jsou zítra trio turnaje? Nejsou. Máte men, nechce. Já jsem jeho impulznu a dobu chceš to dělat? 3, 2, 1, bum. Na chvíli budem pačit, co? Co jsem dostal? Co jsi říkal? Ty p***o! Braško! Je dal double kill? Je dal double kill. Yes. Flick me píše, if you land donuts again, we will do everything to grief you every single game, by the way, since you're not qualifying. Kde ti to napsal? Na Twitter. Na Twitter? Yes. Dej to na ten, prosím to na Twitter, co ti napsal, prosím. Máš čárku. Nice. Máš vantry. Vy ale? Nice. High ground, spavy. Ale já nemůžu sundat. Ne, ale on spadne dolů, aspoň. Jeden nějaký klej. Buď dá vylet klášku, nebo bude být nice, pěkně. Free kill. A ten real, ten real byl low. Tak to je cringe. Kamu j***e ti? Běž na nebo nedá? Máš haj. Bacha na zora. A nemám moc mec, kámo. Jo, to máš bogey bombu. Dej mu bogey bombu. Letí. Nice, free kill. A bogey bomba. Last bogey bomba. On nejsi snipe nebe vzduchu, kámo, dream up. Okej, to bylo ještě dobrý.